ona se proplazila. Ne, nic neměla, jenom nějaký... Hej, ale tady nemá nikdo lidí. Marciano má 13 lidí, Justin má 2 lidi. Děkuju. Děkuju, Kiki, Františku, děkuju. Jiří Sedláček, děkuju za koblihu. Vojta Neymar, no, ten má hodně. Bych mohl vyprávět neuvěřitelný s dnešníma technologiemi, takže takhle je to jednoduchý. Se jenom proplazíš do letadla, může tam být třeba pirát. Samozřejmě nechcem nabádat, aby lidi... Nejvytář, 17 lidí. Pejča Šikýř, 1 člověk. Vzali hady jsem tě říct. Vydali spodek. Oni kolikrát ty celníci jsou velký kusy, kde mají hady. Aby si jich neodřel hada, tady to. Fitness Pitbull, 2 lidi. Děkuju. No, kokot, děkuju za ružičku. Kiki, děkuju za srdíčkování, děkuju vám. Děkuju vám, přátelé. Co čumíš na mě, ty vole? Už jsi přišel, ty darebáku? Co? Už jsi přišel? Co je? Díky, ty vole, co to bylo?